24. Petře je 24. z 45. Ty tak se ti to ukazuje tady beru, víš? První slovo je kolikátá. Ale já tam byla napsaná. První číslo seš kolikátá a z Ježíš, kolika. tak to napadne i úplnýho idiota. Takže i mě. Tak ukaž, jak pojedeš. No teď nevím, jestli bude teď druhá. Ježišmarja, ta nová dráha. Ježišmarja. Ukaž, jaký jsi Schumacher. Já nevím, jak se někým jezděj. Já nevím, kam jedu. Já jsem nejedu, jak jsem měla. Jo? Jsem měla takhle jako zajet, jo? Asi jo. Vítěz!